včera popolatěl, to bylo pěkné. Ty koukáme v té budě, vole. Já vím, ten kluk s tou holkou. Ahoj, usmívej se. Jde dole nebo ne? Tady dole. Ještě potřeboval 2 vatle. Co třeba dvoje peťáků, dělej, cože? Je tam taky na tady Tak vždycky 2 peťáku na jednom talíři. Cože? Že to vždycky 2 na jednom talíři. Děkuju. Strašný. Hele, chlapáci, koukal jsem se teďka, alo, pozornost trošku, koukal jsem se na Meteo, tak jenom ať víte, teďka by to mělo být ještě dobrý, sice tam do chvíličku to bude pulzovat, bude takový nebo makový vítr, každopádně by se mělo do večera úplně v klidu lítat. Zítra, i když tady dneska budeme mít grilovačku, budeme tam mít party, ale potřebovat zítra kolem 6. prostě už jsme schopni zase vyrazit. Jo, protože prostě v poledne už bude foukat jak to mamutovi za zadečku. Jo, už to bude špatný. Takže my vlastně dneska potáhneme, máme tady svačinu sebou, máme všecko, takže potáhneme až do večera a budeme trénovat vlastně pořád tady tyhle lety s malým převýšením. Ze sedílka, pokud budete v pořádku, už nebudete dělat chyby, tak budeme přecházet nahoru. To znamená, já od vás budu potřebovat vidět, že když vlastně zvednete panak nad hlavu, takže si ho jste schopni přibrzdit, potom razantně vlastně rozběhnout a neskáčete do toho a potom mírně odbržďujete vlastně a letíte. Takže tady tohle z toho vás budu potřebovat vidět, když tohle zvládnete, tak okamžitě přecházíme vlastně nahoru a lítáme si krásné lety prostě a tady s tím větrem budeme svahovat jako poměrně dlouho, že to budou poměrně dlouhé lety. Očekávám, že bychom mohli teďka ještě každý si to tak, já nevím, podle mě celé to odpoledne i večer třeba 10krát ušlapnout. Kolik? 10krát. Vím, že to bude náročné na nohy, ale stejně to musíte ušlapat, jako to je jedno. A zítra bychom mohli stihnout třeba 3x, 4x si to ještě zrčet ráno, uvidíme, jak to půjde. Já myslím, že by to mělo stačit. Jaké zásadní chyby neděláte prostě, takže že takhle bychom se měli rozlítat, ať jsme na to Slovinsko a na ty Beskydy potom připraveni. Musí se teda budeme pokračovat do středy, anebo co to? Ne, já myslím, že ve středu už pokračovat nebudeme, já myslím, že to stíneme odlítat vlastně dneska zítra. Jo, jako jde to fakt docela dobře a uvidíte, za chvilku se budeme pouštět výš. My, co potřebujeme od vás, tak tady vlastně ta část je na to, abyste uměli zatočit s tím padákem, abyste uměli právě startovat, přibrzdit ho, pak zatočit s tím padákem a přistát a přibrzdit na to přistání. Tohle je to, co potřebujeme tady a samozřejmě co nejvíc teorie. Pak už jsou vlastně výškové lety, jo, a nestandardní režimy a různé kravinky kolem dokola. Jo, takže jsme pořád v plánu, takže... Já bych rád řekl, že jsme rádi, že tady máme Otriho, protože bez něj by ten vítr foukal úplně na druhou stranu a vůbec bychom si nezalítali, protože ta tráva, jak tady se ohejbá, tak vidíte to za mnou tady, tak to zařídil Otry, děkujeme. Ale bacha, tady
zatočit s tím padákem, zatočit s tím padákem, zatočit s tím padákem, zatočit s tím padákem.